dinosaury. Já. S Eliškou pojedeme na dinosaury. Tak toho mrkněte a zoberme. Honzi, já mám velké přání. Mm-hmm. Musíme někde udat dítě mm-hmm. a já bych strašně chtěla jít do pěrde kina. To ve špali je to, ne? Pomeze to je a dneska jsme to viděli na přehradě. Šel bych na nějaký dinosaury nebo něco takového. V tom bílým baráku na hlavně nějakou, co to jmenuje? Letmu. Jo, letmu, to jsem myslela, no. Takže omega je letmu. Jo. Aha. Dojď zamáváš tam. Ruky zamáváš tam? Zamávej. Tady. Do té krabičky tady. Zamávej a řekni tam. Nazdar, já jsem Lukášek. Si to, vůbec si to natáčil. No tak to on si zase schol.